Milí občania, dnes je výročie 17. novembra 89 a výročie tej údajnej nežnej revolúcie. Dobre si pozrite, prosím vás, rozhovor s Martinom Živčákom, agentom ŠtB, Martinom Šmídom, jeho vlastné meno, ktorý mal údajne zomrieť na študentskom pochode v roku 89. Dobre si pozrite jeho rozhovor a to, ako objasňuje, že celá akcia bola naplánovaná bývalou ŠtB s cieľom exponovať situáciu a čo najrýchlejšie umožniť, aby socialistický režim v Československu rýchlo padol. Jak to probíhalo toho 17. listopadu? Tak na 17. listopad byly samozřejmě udělané přípravy. Je to teda, musím předeslat, že to je 30 let, takže už určité věci můžeme říct dneska. Byly určité přípravy na to udělány. To znamená, že byla příprava na to, jak to proběhne, co se tam bude dít, jakým způsobem bude probíhat průvod a tak dále. Takže byly vytvořené skupiny a každá skupina měla svůj cíl nebo svůj úkol. Takže šéfové StB pečlivě prostě naplánovali každému jeho úlohu, podle vás? No podle mě ne, tak to bylo, jak to říkáte, ano, bylo to připraveno určitými lidmi, to znamená, že každý dostal svůj úkol a ten si, jako vojáci jsme si je splnili. Jaký byl ten váš úkol a jak to teda probíhalo potom? Já jsem měl na starost skupinu, takzvaná cílová skupina, která měla za úkol vytvořit nebo přivést ten průvod na Národní třídu a tam vytvořit mrtvolu, která měla vyvolat fámu o ubytí studenta. A konkrétně jak to teda probíhalo? No tak probíhalo to konkrétně, já nevím, jak to říci, prostě došlo ke střetu mezi demonstrujícími policejními složkami. Tam došlo, když došlo ke střetu, tak prostě jsem tam upadl a tím pádem to takto všechno vzniklo. Kolem mě se samozřejmě udělala skupina lidí, která měla na starost tady tu činnost, no a těžko se to popisuje, jak to konkrétně, prostě takto to tam prostě proběhlo. A tak, milí občania, na tomto môžeme jasne vidieť, že nejakú nežnú revolúciu netreba oslavovať, pretože o nejakú nežnú revolúciu sa nejednalo. Jednalo sa o dopredu dohodnutú hru, o dopredu vyprodukovaný komunistický puč, ktorý smeroval iba ku tomu, že sa vymenili figurky vo vedení štátu a naša republika, najskôr Československá a potom naša Slovenská, bola o to rýchlejšie vydaná do pazúrov západným a to kapitalistickým finančníkom. Ďakujem pekne.